Tak, dokoukal jsem rýže Skyhoven a musel jsem napsat, koukáme na filmy, na Rise of Skywalker, má to jedna, ten scénář má jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, 18 kurva ručně popsaných stran jenom o tom, jak se vyjadřuju k tomuhle skurvenému hovnu. Takže tak. Takže kdo se bude těšit, můžete se podívat. Nedokážu pochopit, že tak debilní film mě prostě donutil něco natočit po roce, ale stalo se tak. Takže díky a doufám, že do týdne naschle.